Nazdar kamarádi, dneska bych vám chtěl představit jednu velice zajímavou hru, kterou jsem objevil na Epic Game a je úplně zdarma, ovšem jenom dočasně. Ta hra se jmenuje Midnight Ghost Hunt a hned vám řeknu, o co se jedná. Jedná se o kooperativní akční multiplayer, ve kterém se s partou kamarádů rozdělíte mezi krotitele duchů a samotné přízraky. Cílem krotitelů je pak polapit všechny duchy, zatímco cílem duchů je všechny krotitelé duchů sejmout. Ale je tu malý háček, protože prvních 5 minut vlastně se hraje tak, že duchové se před krotiteli duchů, což je zrovna tady tenhle ten panduláček, schovávají. Schovávají se, protože proti ním vlastně nic moc nezmůžou. Můžou je vystrašit, nebo na sebe můžou vzít podobu nějakýho předmětu a pak na ně třeba spadnout a zabít je. To možný je, ale je to docela těžký. Ale sami o sobě nic moc tomu krotiteli udělat nemůžou. Ale po 5 minutách, jakmile nastane půlnoc, se všechno změní. Duchové, i ti, kteří už byli polapeni, povstanou, pokud ovšem nebyli polapeni všichni, ale to si vysvětlíme ještě ve hře. Každopádně, jakmile nastane půlnoc, duchové mají možnost pomstít se a všechny krotitele duchů do jednoho sejmout. Tak, a tady už jsme teda ve hře. Meč začíná za necelou minutku, takže tady si můžu vybrat vlastně nějakou hlavní abilitu. Takže mimochodem začínám za ducha, ne za krotitele. Takže tohle to jsou vlastně hlavní ability ducha. Zatím mám otevřený jenom dvě. To je třeba, že když mě krotitel duchu odhalí, tak já se můžu na chvilku zneviditelnit a rychle zdrhnout. Pak tady jsou ability jako třeba, že můžu uletět někam do hajzlu, což je velmi dobré. A tady dokonce na sebe můžu vzít podobu jednoho z krotitele duchu a pak samotného krotitele duchu zabít, což je taky super. A dalších mnoho abilit. Pak tady jsou vlastně ability, které využiješ po smrti. Když umřeš, tak jako duch furt můžeš dělat různé věci, jako že třeba zpomaluješ ostatní krotitele, nebo tady necháváš takovýhle světýlka, který pak můžou léčit ostatní ještě žijící duchy, když to tak řeknu. A pak jsou tady perky nějaký. Ty jsem ještě moc dobře neskoumal. No, teď dám ready, protože kolo už začíná a tohleto je moje postavička, můj duch. Krotitele duchů, ty už tady lítají někde, už ty už tady běhají a hledají. No a mým úkolem teďkon, jakožto ducha, je přežít. Přežít ty 4 minuty a 41 vteřin, což vidíme tamhle nahoře. Pokud přežiju ty 4 minuty, oni mě neodhalej, tak můžu. Moment. Tak můžu to. Hele, já tady za sebou udělám kriplkáru. Pokud přežiju, tak se to pak celý změní. Duchové najednou začnou bejt vlastně velmi nebezpeční pro krotitele duchů. Oh shit. Teď mám možná problém. Dobrý, nemám. Rychle pryč. Tak. Já jsem teď jako duch vlastně docela dost zranitelný. Sakra, co se tam děje? Já jsem teď velmi zranitelný, protože ti krotitelé mě prostě na pár ran sejmou prostě. Hnedka jsem tuhej. A já proti ním nemůžu vlastně udělat skoro nic. Ale až se to přepne po těch třech. Oh, kurva. Ty hajzle! Kruci práce, utíkej! Sakra. No, jak vidíš, tak mi to ještě moc dobře nejde. Neznám ještě ty tlačítka, teď jsem třeba mohl využít ten únik, nebo jsem se mohl na chvilku zneviditelnit, ale já jsem se nevzpomněl, jakým tlačítkem se to dělá. Což je velká škoda. Ale to nevadí, teď tady můžu běhat mezi nima a zpomalovat je třeba takhle. Tím, že zmáčknu F-ko, tak ho jakoby zpomalím mu ten jeho sprint. A můžu je takhle v uvozovkách srát. Teď vám aspoň ukážu, jak to vypadá za ně. Oni tady teda takhle běhají, hledají duchy a zabíjejí je. Tady se jim podařilo jednoho sejmout. Tak. A furt hledají. Mají různý zařízení, různý trackery, něco jako ve fasmofobii, co to kecám? Jo, fasmofobii, ano. Takovýhle podobné věci. Tím hledají ty duchy a pak mají i různé zbraně, které
kterýma je můžou sestřelit. Ale to se ještě ukážeme, až si zahrajeme za ducha. Teda opačně, za krotitele duchů. Tak, můžeš vidět, že zbývají poslední 4 vteřiny a teď se stane tohleto. Já se respavnu vlastně. A mám teď možnost se pomstit a všechny tyhle dementy zabít. OK, tohle jsem úplně nechtěl udělat. Tak moment. Gčkem se vrátím zpátky do pozice ducha a když klikám myší, tak vlastně... Tak se vlastně jakoby... Změním v nějaký ten objekt. A levým tlačítkem... Ne, levým tlačítkem se... Kurva, tak nic, asi konzumuju tady sůl. Ghost win. Výborně. Ghosti vyhráli. Ne, že bych se na tom nějak extra podílel. Ale to nevadí. Ukážeme si, tady se vždycky ukáže i nejlepší lovec, nejlepší ghost. A tady nějaký, získal jsem 500 shardů, za tyhle ty shardy si pak můžete kupovat různý ty perky Teď si ukážeme průchod za krotitele duchů, podíváme se, tady máme vlastně kategorii zbraní, tady nějakýho vybavení a tady máme perky. Sprint speed increase, useful for chasing ghost. No prostě, tady mám vlastně otevřený jenom jeden perk, který mi dává vlastně vyšší rychlost. Potom tady jsou perky jako, že se můžu vyléčit, nebo že nemůžu být viděn skrz zdi. Z gadgetů, tady máme třeba klasický radar, tady můžete vidět i malý videjko, takovej malý tutoriál, který vám vysvětlí, k čemu to vlastně je. Tohle je dobrý na hledání duchu, je to takovej... Ghost track, jak se to sakra jmenuje. No, víš, co myslím, že jo. Tady mám defibrilátor na oživování mých mrtvých kámošů. A nebo tady nějaký vysavač na... No, prostě nějaký vysavač. A tady jsou pak zbraně. Tohle je třeba velmi užitečná zbraň. Velmi silná a efektivní. Ale já rád používám tady tenhle ten obušek. Takže si ho teď vezmu. Protože neumím moc dobře střílet, ale umím dobře mlátit. Protože na tom není nic těžkýho. A ještě k tomu mám tady ten štít. Tak, a jdeme na to. Já se vybavím tady tímhletím a jdeme hledat nějaký duchy, který na sebe nejčastěji berou podobu nějakých předmětů. Klidně třeba tady toho. Může to být vlastně úplně cokoliv. Manipulovat se tady dá snad úplně s každým předmětem, který tu jakoby je. Třeba i tohle. A... Co to bylo? Tohle to může být duch? Není. No, já budu spíš čučet na ten... Ghost... Ježiši, jak se jmenuje ta věc do prdele? Prostě nějaký tracker. Tak. Co tady? Jak to tady vypadá? Nikde nic. A teď by mě zajímalo, se můžu třeba i rozbít sklo. Ne, ale můžu ním normálně projít. Ono tam asi žádný sklo nebylo. Tak. A mám na to vlastně 3,5 minuty. Pokud během 3,5 minut ty duchy nenajdeme a nesejmeme je všechny. Co to jsem tady viděl? Kde seš? Já tě vidím. Ty židle jedna. Kam si myslíš, že jdeš? On mi utíká, ale já můžu sprintovat vlastně, na to jsem zapomněl. Pojď sem ty židle tupá. Tak a mám ho. Teď jsem právě dostal jednoho ducha, je mrtvej, myslím. Měl by být mrtvej. Hej, co? Ty debilku. Tak. No. A to je všechno. Tady týpek mi to pěkně vyluxuje, protože má ten vysavač. Takže nemáš zač, ty jeden zloděj. V autě mi to pěkně navalíš, když asi spíš ne. Prostě moje chyba, že nemám vysavač na... Ani nevím, co to je, nějaký prostě ostatky vzduchu, díky kterým pak budete mít víc bodů. Tak, já si zase dám tady motion tracker a jdu opět hledat duchy. Hele! Oni můžou procházet i skrz zdi. To bude možná nějaký...
To bude nějaký jejich perk, ne perk, abilita spíš. Já jsem ty ability ještě všechny ani neprozkoumal, ale je jich celkem dost. No nic, tak ten zdrhnul, to nevadí. Jdeme hledat dál. Podíváme se sem do druhého patra. Tady by někde někdo mohl být. Nebo něco bych snad měl říct. Dobrý, tady je pusto prázdno. Nikde nic. Furt nikde nic. Kam se zašili? Zbývají ještě tři. A nejhorší je, že když se nám nepodaří do minuty a 40 vteřin všechny pochytat a pomlátit, tak se spavnou i ti, kteří už jsou vlastně mrtví. A daj nám pěkně na prdel. Což nikdo z nás nechce, takže se musíme snažit. Tak kde jste? Tady nikdo. Oni se můžou, to už jsem říkal, ale řeknu to ještě jednou, můžou na sebe vzít podobu úplně čehokoliv. Dokonce jsou tady i takové mapy, kde jsou třeba chrliče na nějaký budově třeba. Ale pozor, někdo tady je. No a s tím chrličem ten duch může na vás skočit z té střechy a zabít vás prostě. A takové věci tu jsou. Nejseš buben? Nejseš. No to jo, nevypadá to vůbec dobře. Posledních 41 vteřin a já... Co to do prdele je? Nechci. Tak, co tady? Nic. No, tak to je blbý. Posledních 30 vteřin a zbývají tady ještě 3 duchové. Kteří se umějí opravdu velmi dobře schovávat. Hele, počkej, neutíkej! To sakra byl. Dobře, tohle byl možná nějaký decoy nebo něco takového, pravděpodobně jo. Tohle nebyl duch, spíš nějaká návnada. No, duchové jsou docela dobrý teda. It's midnight, the hunters become... Jo, výborně. Tak, teď to začalo. Tak já si vezmu nějakou pořádnou zbraň, třeba tenhle kanon, ready. A jde se na věc. Ty vole. Oh. To bylo velmi rychlé. Jakmile nastane půlnoc, tak duchové začínají být velmi, velmi OP oproti krotitelům duchů. Ale i tak to neznamená, že se to tady krotitelům nemůže podařit vyhrát. Furt má ještě velkou šanci. Tak uvidíme, jak se jim to podaří. Já jsem tu hru hrál dohromady tak 5x. Možná ani to ne, asi tak 5x. Takže nejsem ještě úplný jako borec v té hře, moc mi to ještě nejde. Zatím pořád jenom chcípám, ale chtěl jsem vám to aspoň ukázat. Takže asi tolik k tomu, já to teď prozatím vypnu. Confirm. Did you understand ghost attacks? Attack? Jo. Tak. No, to asi tak všechno. Takže nezapomeň tam hodit odběr, dej like a napiš mi něco hezkýho do komentářů. Zatím se mějte a čau!